Takže, každý z vás ví nejspíš, kdo je Ed Sheeran. Je to momentálně nejposlouchanější interpret na světě a má za sebou nejnavštěvovanější tour. Jelikož jsme blázni a zajímalo nás, kde bydlí, zkusili jsme si to tedy vygooglovat. Našli jsme, že má obrovské panství 200 km od Londýna, kde má vlastní hospodu, fotbalové hřiště, dům na stromě a spoustu dalšího. Ale to nejhlavnější, co nás opravdu zaujalo, je to, že má bazén uprostřed pole ve tvaru srdce. Takže jsme si objednali letenky do Londýna a řekli jsme si, že se mu v tom bazénu vykoupeme. Ještě předtím, než ale začneme, jestli u nás nemáš odběr a zvoneček, tak to okamžitě naprav, a ti neuniknou nová videa. A my teď můžeme jít na video. Jdeme na to. Takže jak už jste slyšeli ve voiceoveru, tohle je první díl nepravidelné série, kdy se díváme nebo chodíme k domům, nebo do domu přímo, ještě uvidíme, k známým celebritám. Dneska jsme si řekli, že půjdeme k Edovi Sheeranovi do bazénu. Hned si řekneme proč. Albi? Já jenom chci upřesnit informaci, že jsme si to řekli jste před měsícem zpátky. A kdy jsme objednali letenky do Londýna a letíme k Edovi Sheeranovi, protože tam má obrovský bazén. A když jsme na to už koukali na fotky, tak podle všeho, tak má jenom malý dřevěný plot, který se dá přelíst. A má tam bazén ve tvaru srdce, takže pojďme se na to podívat, jak to vypadá tady. Hele, je to extrémně jednoduchý najít. Na Instagramu nenajdete skoro žádnou fotku ani storíčko pod hashtagem Ed Sheeran House, Ed Sheeran's House, Ed Sheeran. Prostě nenajdeš storíčko od něj z baráku. Když najdeš na Google Maps, já to tady vám ukážu. Zkoumali jsme to a jako reálně víš co, tam jako prostě nic není. Což je mega, že, no to je hodně mega divný, že tam nic není. Právě, je to normálně veřejně na internetu a je adresa všechno, poloha baráku a řekni mi, že ani jeden blázen jako mě se nenašel, nechtěl tam jít, víš co prostě. Právě, že to po něm třeba nechtěli potom možná smazat, víš? No právě, já si myslím, že to je docazování průserem jako těžký, no. Jo, tohle je hrozně creepy. Dívej, tohle je hrozně creepy, jo. Jakože, dívej, tohle je 2017, tady to můžu vidět dole. To je jeho barák, prostě tady vpravo. Tohle je prostě jeho barák, jo, tady máš tu přijezdovou cestu. Tam je ten ranč, no. Takhle tady máš přijezdovou cestu, což můžeš vidět. Tady. Tato cesta, tady. No. Tak, to je tohleto. No. To jsme poznali podle toho, že tady vzadu. Vidíš ten, má vlastní domeček na tom, vlastní domek na stromě, obrovský. Na stromě. Jo, na. Prostě treehouse, víš? Ježíši. Je to, tady tento, vidíš to? Hmm. No, ale každopádně, tohle je z roku 2017, Google Mapy se to nezvím jakože jak kdy, víš co? Hmm. Ale každopádně, když přejdeš semka, kde bys měl vidět celý barák z boku. A k tomu pole, že jo, kde má být ten bazén hlavně. Jo. Tady má být ten bazén, no. Jo, tady to pole, kde má být ten bazén, přesně no, tak. No. A ty přijedeš semka, abys to viděl z boku. A teď se koukej, kámo. Teď. To bude. Sem. Ještě. Co můžeš zajet, no? Ne. Jo, čum. A čum? Rok 2011, kámo. Nic, kámo, tam nic není. Nemůžeš vidět. Čum, 2011, klikneš semka. Kde je 2011? Tam vlevo dole, nebo ne, vpravo dole, pořízený obrázku, červený. Tak myslíš, že to má schválně? Jo, 100%, na milion procent to má schválně, kámo. Má zřízený to, aby prostě měl soukromí, takže. Což je hustý, kámo, že prostě to pošefíš tak, aby to nedali na Google. Bazenek. To je hustý, on to vypadá dost velký, i ten bazen. Jo, šíleně velký. Je tam i skokánek, ne? Nebo není to skokánek? Hej, já jsem se to přibližoval. No. Jsem četl ty články a tam je to reálně ukázaný, že prostě, že ho se chtěl někdo s ním soudit, že jo? Skrz to, že tam prostě udělal takový bazén, že tam bude zvát celebrity a budou tam dělat party. Aha. A on jim řekl, že to není prostě udělaný jako na party, že to je udělaný přímo jak kdyby pro zvěř jako koryto, když tak blbě řeknu, kde můžou prostě pít. Ale když se teďka jako na to koukneš, tak tam je skokánek a jsou tam, reálně jsou schodky, jak kdyby do bazénu, víš co. Já si reálně myslím, že to funguje jako bazén, ale on to jako bere jako krytí, aby prostě neměl problémy ze sousedy, tak prostě řekl, hele. Hlavně bazén neznamená party, víš. No jasně no. Co si myslíte s ochrankou? Tyjo, to určitě nebude, že přijel zem plot a budeme se vykoupat, co? Já si myslím, že... Jako, víš co, je to největší interpret na světě. Kluci, já jsem přemýšlel dneska. A říkal jsem si, jak jste říkali, že by tam mohl mít čidla. No. To je největší hovadina. Nemůžeš mít čidla takhle ve volné přírodě, protože může ti proletět pták, může ti růst tráva, může ti cokoliv tady tohle, takže to prostě nemůže zabít. Jediný, co tam podle mě má, jsou podle mě kamery s čidlama, možná. Že prostě, bude tam určitě nějaká ochranka nebo něco, ale ty oni až tě uvidí na kamerách, tak teprve vyběhnou. Takže my, když to uděláme rychle, vykoupen se to, obležíme prdelky, tak potom, a zase utečeme, tak si myslím, že úplně v pohodě. Že teďka nic nezjistíš, protože jsou starý záběry, jsou starý fotky na netu, Google Mapy ti nic neukážou, takže můžeme jenom odhadovat a můžeme buď si říct,
tam dojdeme a bude tam plotek, tak si řekneme, jdem na to, anebo tam bude, vole, zítka jako vole, která tady prostě není ukázaná, že jo, a on nic s tím neudělá, že dá. Uvidíme se ráno a my teď jdeme na letadlo. Ještě nejezdí, že jsme teda už v Londýně, teďka si musíme vzít auto, vyzvednout, který jsme si objednali a pojedeme do města Ipswich, kde máme hotel zamluvený, tam přespíme a zítra jdeme za tebou, Ede. Takže teď se přesuneme k autu. Ede, jedem si pro tebe. Máme půjčený auto, byly problémy, zaplatili jsme ještě o polovinu víc, natáhli nás, ale jedeme. Už jsme v Ipswichi, což je tak 20 km od Eda Sheerana. Tady jsme si vzali hotel, objednali jsme si ho, jak jsme plánovali. Takže teď jdeme na hotel, vyspíme se a ráno těžká akce. Takže teď se objevíme na hotelovém pokoji. Takže teďka akorát jsme dorazili na hotel. Nicméně teďka krátce jdeme zbalit nějak, jdeme projít trošku město a zítra valíme za Edem. Los Edos. To naším falákem Edem, takže tak, uvidíme se potom. Dobré ráno, Anglie. Takže dneska jsme se probrali, je kolem 10. hodiny, teď frčíme do auta a vyrážíme směr Ed Sheeran House. Největší fuck up, co se nám stal, tak Albi je nachlazený z toho, jaká tam je zima. Dál, teď musíme platit dalších 10 liber za to, že jsme zaspali a měl být checkout v 10 a je 11. A včera jsme platili strašnou raketu za auto, já nevím, kolik jsme platili, snad 500 liber. Takže to je něco kolem 15 tisíc, takže zatím nádhera, za to, že jsme letěli low price za ten kamer za 3 kila, tak... Dneska je krásně, což je super, protože jdeme se koupat. Nechtěli bychom se koupat v zimě. Je zhruba 10 stupňů, takže jsme vychytali den úplně nádherně. Celý týden tady potom má být totiž škaredě, jenom dneska středa má být hezky. Takže adresu zadanou už máme v GPSce, teďka už dám jenom trasa a Kájo, můžeme vyrazit na cestu. Penalty charge, ne. Super. 50 liber, p***o. Kam je normálně? Co to je? Jsme už na té ulici, kde bydlí Ed Sheeran. Kluci, víte, kde to je. A už jenom jedeme vlastně přímo do toho místa, kde bydlí on. To je ono. Tam si přelezeš. Je tam ten bazén. Je tam bazén. Tady ta přijezdovka. Kamery tam jsou. Je jich tam, je tam 150, tyvo, těch kamer. Ty vole, na každém baráku. Na každém baráku dvě, kámo. Ty vole. Má kamery jako nasraných. Tady dám doprava teda. Viděl jsi tam ten bazén, on třeba vůbec neviděl. Já taky nevidím právě. Mě spíš zajímá, že ten plotek je v pohodě, tady se to dá úplně nádherně. Jo, tam se dá tady v pohodě, ten malinký. Je tam ten bazén, já ho vidím, kámo. Fakt? Ale dívej, on tady má ještě, on tam má, ty vole, vidíš, on tam má tuvě normálně, aby to nešlo vidět. Aha. Dívej, tady má nová brána, tady něco. Hej, mají se, on tohle vybrá hrozně nepofidérně. To vypadá hrozně, kámo, prostě tam nevidíš, jo. Tam se asi vystýkat nebudem, ne? Kde? Před tím barákem, aby jsme tam mohli vyběhnout. Teď mě napadlo právě to, aby jsme se někde třeba tady vystýkli. Právě že dva. No. Oni vyběhli rychle, skočili do toho bazénu, vyběhli, ten týpek druhý, nebo poslední, což budu asi já, tak budu čekat v autě a... Taktika Albert, ty vole! Půjde tam všichni! Což budu asi já, ten v tom autě? Hej, tak vole, jo, to, že jsem skurveně nemocnil, vole, kdybych měl horečky 38, vole, 9, vole, kdybych umíral, tak to je Sheeran House, vole, jo, proti, nebude mít další šanci, víš co. Já přemýšlím, to mám jediný gatě, který jsem si vzal, ty vole. Aha. Kde jsem? Kde jsi mám teplováky? Tohle.
Ne, nemůžeš si prostě říct tepláky, degradére. Já jsem to nečekal. Já jsem to nečekal. Zostra degradére. Běžíš s osmem, točíš na akční kameru. Běžíš za náma, ať máme záběr nás dvou ze zadu. Okay. Běžíš za náma. Samozřejmě, když ve chvíli, kdy se náma poběží sekuritáci, tak prostě otáčíš kameru a co nejvíc záběru, to je jedno. Nice. Každopádně, běžíš za náma. My dva jdeme vepředu, Karel točí selfie, já mám foťák, abych mohl udělat fotky rychle. Mm-hmm. Karel skočí první do bazénu, ty druhej, a já poslední, abych vás mohl ještě vyfotit a dal selfiečka a všechno. A máme ještě záběr ze spodu, jak skáču do bazénu. Jo. Takže prvně Karel skáče do bazénu, pak Práža, pak já. Práža ze zadu točí, ty točí selfie, já fotím. Nic víc. Jdem na to? Jdem na to. No boys, pojďme na to teda. Kamu tohle bude frdel, no? To je dobrý adrenalin. Jo. Mm. Já mám úplně takto. Nějaký to je. Step na 100. Pojď, tohle je pičovina. Tohle je kramina. My jsme to vymysleli. Lezem tady přes tu bránu, ne? Jo. Ale v momentě, kdy to přelezem, tak hned běžte, už na nic nečekejte. Hlavně smějí pomalu. Dělej, utíkej. Pič, on to tady fakt má. Dělej, pojďte sám. To se selfiečku rychlá, pojďme. Dělej, pojď, utíkej. Selfiečku rychlá, pojďme. Jsme to vyšírovým bazénu! Píčo! Jsme to vyšírovým bazénu! Píčo! Pohňal. Dělej, pojď. Pohňal. Dělej. Ty pičo, pičo. Jedem pryč. Pojďme. Pojďme. Pojďte na to. Počkej, já to... Máš fotku? Díky vám. Ty pojme se mi pasadě, tak šíru na kámo. Jo, kámo, tady jsou ty s***ný kamínky. Oh. Jdem hned. Jdeme náhodou. Si toho všimli. Já na to oblík nešli až pak, jít bez bot. Šup. Mi s***. Ej, to mě se nejde toho neskočil úplně. Pojď. Jinak to byl hrozný adrenalin. Jo, no. Já jsem fakt posraný jak svině. Ale jistý. A bylo to extrémně ledový. Bylo to brušilé. Šíleně ledový, kámo. Ty vole, trošku mi se nejde, že nám neskočili. Ty pičo, tak okay, dám se vrátit. Jdem zpátky. Hezky. Vykoupali jsme se v bazénu Eda Sheerana, nebo smočili jsme se v bazénu Eda Sheerana, o to nám šlo dostat se tam. Zjistit, jestli vůbec ten bazén tam je a je daleko větší, než jsme se našli. Tyhle je velký právě. Je to fakt velký a extrémně studená voda, jakože brutálně. A víš, co jsem viděl, bro? Co? Fotbalové hřiště. Ty to viděl? Já jsem viděl branku, kámo. Já to neviděl. Jak byste běželi, tak já jsem tam zastavil a viděl jsem branku. Takže vole, má tam to fotbalové hřiště, zbytek nevíme. Máme čelič na příští rok, no. Hlavně, už si říkáte, proč jsme tam neskočili. Já jsem tam běhl, ta voda byla hrozně studená a tam bylo takové, kdyby se skok a hnedka dole bylo už nějaká velká voda. Tam byly tři stupinky asi. No, tam byly, no. Tři stupinky a potom vole, velká ta, že jo, prohlubeň, takže jsem tam nechtěl skákat, protože nevím, jak bych byl úplně to. Úplně studený, než bych vyběhl, tak raději jsme to nechtěli riskovat, že jo. Každopádně kluci, že vole, kurva, zapasá, gabeta.
Povedlo se nám dostat se do bazénu Eda Sheerana. Kdo bude další? Napište do komentářů. Napište, komu další máme vlez do bazénu nebo navštívit jeho house. Tohle bylo šílený, museli jsme to snad 4x oběd, zkontrolovat všechno a... Pro příště ale víme, co se víc vychytat a tak dál, takže jako dost dobrý borce. Ale máme zážitek na celý život, tyhle. Yes. Kámo, tohle nemůže říct ne někdo v Čechách, ale vůbec nikdo, protože jsme žádný video na netu nenašli, to by někdo na světě udělal. Nemůžete na internetu, nemůžete na Instagramu, hashtag je pod Ed Sheeran's house, Teddy's photos in a house a teda. Prostě nenajdete žádnou takovouhle fotku. Nikdo tohle neudělal. Video na YouTube nenajdete, najdete jenom nějaký sestřihy. Prostě nikdo tohle ještě neudělal. Nebo minimálně nikdo to nemá teďka veřejný momentálně a doufejme, že nám to taky nezabanujou. Mm-hmm. Nicméně povedlo se nám se teda dostat do bazénu Eda Sheerana, což je super. Na pozemek Eda Sheerana, což není úplně super, ale dostali jsme se. Ani nás nechytl. Zatím. A tohle je pro dnešní video všechno. Dostali jsme se úspěšně do bazénu Eda Sheerana. Pokud tady padne 20 000 lajků, tak znova vyrazíme k nějaké celebritě. Rovnou nám napiš dolů do komentářů nápad, ke komu bychom měli jet. My se s vámi loučíme a u dalšího videa servus.